Mnoho času na přemýšlení měli během lednové pauzy přerovští házenkáři, kteří byli bez bodu na posledním místě. Jejich soupeř pro 17. kolo přitestoval Zíčina. Tříhodinová cesta ale na hostech stopy nezanechala. Jestli někteří fanoušci Sokola uchovávali naděje na zkušené posily, které by mohly Hanáky v nejvyšší soutěži udržet, museli být zklamaní. Žádná výrazná akvizice se nepodařila a tak se i v únoru opakoval obrázek z celé dosavadní sezony. Na hřišti se opět objevila řada dorostenců, kteří na Jičín od začátku nestačili. Už v poločase tak prohrávali předovští o 11 branek a na žádný odpor se už nevzmohli. Do Navrátilovy branky dál padal jeden gol za druhým, až se skóre zastavilo na závěrečných 19:39. Ten zápas byl špatný, o tom svědčí ten výsledek, co svítí na tabuli, a bohužel nám vyloučili Tomáše Perničku, který je zkušený hráč, s kterým se dá hrát nějaký dvojakce, ale bez něho už to bylo takový prostě utrpení, dá se říct, čekání na konec. Prostě ten soupeř je lepší než my, jednoznačně. My máme vlastně kluky, kteří jsou z dorostu, kteří sbírají teprve zkušenosti, které pro ně budou potom ceny, a to je, myslím, že toto je výsledek pro nás jako toho zápasu, že kluci nasbírali nějaké zkušenosti zase dál. Sokoly i nadále zůstávají bez bodu přikováni k poslední příčce. Naděje nyní upínají k závěrečnému play-out o udržení v nejvyšší soutěži. Do té doby ale musí zapracovat na všech herních činnostech. Recept z krize, no, tak my musíme vlastně zlepšit úplně všechno. A kluci, jak jsem říkal, ty kluci mladí, co nemají tolik nahrátý, tak musí sbírat zkušenosti a potom je v tom zápase prodat, tak doufám, že to bude pořád lepší a lepší potom. Samozřejmě my se chceme udržet. Říkám, můžou se nám povíst ty tři poslední zápasy, soupeř může být v krizi, všechno je možné, ale musíme si z toho prostě nějak pomoct sami. No.